tom, že je folklorní tradice ve Velkých Bílovicích silná a je nedílnou součástí zdejšího kulturního života, není pochyb. Kromě krojovaných hodů, které jsou vůbec největší lidovou slavností ve Velkých Bílovicích, jsou další významnou událostí dětské krojované hody. Dneska se konají dětské krojované hody, je to v podstatě tradiční akce, jenom druhým rokem to pořádá Velkobílovická chasa. Akce se koná s určitýma přestávkama, záleží vždycky na pořadateli, kteří jsou ochotní to pořádat. Město pomáhá samozřejmě organizátorům s podporou, s tím zázemím, aby to měli kde zorganizovat. Je to spousta dětí, protože to začíná od mateřské školy přes tu základní školu až téměř těma dětma, který končí v 9. třídě, takže je to spousta párů. Slavnosti předchází důkladná příprava, ovšem v přátelské a veselé atmosféře. Podílí se na ní chasa, město Velké Bílovice a víceméně to je, že s dětma nacvičujeme, domluváme si různé nácviky, kde se děti naučí všecko, co tady dělají, ale máme takovou veselou formu, takovou, že se tam pobavíme a pak si to tady děti užijou. A jak dlouho předem nacvičujete? Tak je to průběžně, my máme ples vlastně a od plesu zase už trénujeme na ty hody. Po hodech máme chvilku pauzu a pak trénujeme na ples. Jaký je dnešní program, jak tady vlastně dětské krojované hody vypadají? Tak, teďka děti tancují, potom bude solo stárci. Po solo stárci se představí mateřská školka, která právě podporuje ten folklor a má svůj folklorní soubor. A poté dojde chasa podpořit děti, což jako dospělá chasa, která to pomáhá organizovat. A potom děti zatančí zaváďku, to je jaký slavnostní tanec, typický pro Bílovice. A potom už taková volná zábava pro děti, dětské písničky a už si to užijeme až do konce. Tady jsou to jako jedny z největších slavností hody, jak dětský, tak ty hlavně ty veliký, ale přes ty dětský to podporujeme v těch dětech, aby pokračovali dál s náma ve Velké chase. Přišlo mě škoda, aby to zaniklo, že jsme taková dědina, která to vždycky podporovala a ty děti tady jsou, srdíčko jim proto bije, tak je škoda to nechat jenom tak a vidíte, kolik tady je dětí, takže je tady ta podpora v tým a ta láska k tému kroji. Dětské krojované hody jsou jednou z příležitostí, jak podpořit vztah dětí ke krojům a k zachování lidové tradice. Všem pořadatelům a rodičům tak za jejich podporu patří velké poděkování. Pro regionální televizi Tereza Nádvorníková.